Tady jsme ve Vltavském mrtvém luhu. Toto rozlehlé rašeliniště je v Česku opravdovým unikátem. Čím více se blížíme k jeho středu, tím víc ubývá dřevin a přibývá rašeliny a vody. Díky unikátním podmínkám se tady vyskytuje mnoho specializovaných a vzácných druhů hmyzu, rostlin, živočichů. Některé z nich, jako třeba střevlík Menetriesův, jsou pozůstatkem z ledových dob. Nejtypičtějším příkladem pralesovitých porostů tady na Šumavě jsou horské smrčiny. Vidíte, že tady všude rostou vlastně jenom smrky. Dá se říct, že od nadmořské výšky na 1200 metrů je to jenom vlastně smrkový porost v různém věku, v různém stáří a s velkým počtem odumírajících jedinců. Aby takovýto les mohl přirozeně fungovat, musí být bez zásahu člověka dostatečně dlouhou dobu a na dostatečně velké ploše. Proto je nejlepší vytvářet podmínky pro ochranu těchto lesů na velikých plochách, což je u nás prakticky možné jenom na Šumavě.